bude požehnána stuha, která je k tomu praporu a je vlastně takovou památkou, připomínkou toho kulatého výročí 120 let, které si právě dnes společně připomínáme. Modleme se. Bože, v tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, které spojuje i toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. Ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého Syna Ježíše Krista. Ať tato stuha je pro nás připomínkou tohoto jubilea a zároveň i myšlenkou a posilou pro další práci našich hasičů ke cti a chvále Boží a k bližním užitku. Amen. Thank you.
tak voda nám nejde. Já už jsem skončila s během. Pojďte balit!
Jiro, chceš to malet? To musí mít ten pohár. Na čtvrtém místě družstvo Dobré. Skončilo družstvo Paterna časem 50.09. Na druhém místě skončilo družstvo Tošanovi časem 43.69. Poslední řadě bych chtěl poděkovat družstvu žen, jedinému družstvu žen v této soutěži, to Dobré, které i opakovaném pokusu, bohužel se jim nepodařilo zhodit. Zaspoň naše rejde.